Přeji vám příjemný večer z Dvořákovy síně pražského Rudolfína. V rámci Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro tu dnes večer přivítáme orchestr doby osvícenství, Orchestra of the Age of Enlightenment s dirigentem Williamem Christiem. Johann Sebastian Bach nikdy nebyl ve Francii a stejně tak nemáme doloženo, že by Johann Caspar Ferdinand Fischer kdy studoval o Jeana Baptista Lyliho. Přesto ale Johann Caspar Ferdinand Fischer a přesto hudba obou těchto skladatelů nese výrazné rysy francouzských vlivů. A právě o tom můžeme meditovat při poslechu skladeb, které jsou na programu dnešního koncertu. Hudba těchto a dalších skladatelů nás zavede zpátky časem na přelom 17. a 18. století, kdy hudební Evropě vládlo baroko, Johann Caspar Ferdinand Fischer, André Campra, Jean-Philippe Rameau a Johann Sebastian Bach byli jeho vlivnými představiteli a těšili se vysokému společenskému uznání. André Campra vešel do hudební historie především jako tvůrce nového žánru, opera baletu, a jako takový je nejvýznamnějším francouzským skladatelem mezi Lilim a Rameauem. Psal také tragické opery a duchovní skladby a i tady se projevil jako novátor, protože uvedl housle, do té doby nástroj ulice, do chrámové hudby. Ale opera balety byly zdaleka jeho nejúspěšnější doménou. Hned první dílo tohoto žánru, Galantní Evropa, mu vyneslo takový věhlas, že mohl rezignovat na svou pozici hudebního ředitele v pařížské katedrále Notre Dame a věnovat se jenom tvorbě pro divadlo, což se v jeho případě promítlo i do kariérního postupu. Svou profesní dráhu završil jako ředitel pařížské opery. Operou baletem jsou i Le Fête Vénitienne, benátské slavnosti na libreto Antoana Danchetta, kompozice o prologu a několika takzvaných vstupech, entrée. Jejich počet se v různých verzích liší. André Campra toto dílo vytvořil v roce 1710, ještě v době vlády Ludvíka XIV. A dokonale tím padl do noty hedonistickému vkusu mocných, tak typickému pro nadcházející období regentství. Co se tenkrát líbilo? Vtip hraničící s posměchem, pragmatický přístup ke hrám lásky, ironický nadhled nad společenskými poměry, břitká kritika pařížského divadelního prostředí, což je patrné zvláště v částech Le Bal a L'Opéra. William Christie nabízí Camprovu operu balet benátské slavnosti v koncertním provedení jako svitu o třídílném prologu a dvou částech Le Bal a L'Opéra, ples a opera, které se rovněž skládají každá z několika ariózních a tanečních částí. Orchestr doby osvícenství řídí William Christie.
Thank you.
Orchestr doby osvícenství nás pod vedením Williama Christieho a prostřednictvím hudby Andrého Kampry zavedl na benátský karneval s Vitou Skamprovy opera baletu Le Fête Vénitienne benátské slavnosti. V tuzemských českých hudebních pramenech figuruje Johann Kaspar Ferdinand Fischer jako český barokní hudební skladatel a kapelník, mistr klavírní svity. V zahraničních pramenech je to skladatel německý. Každopádně místem narození by dnes nejspíš náležel do Čech, protože se pravděpodobně narodil v Krásnu, Schönfeldu na Sokolovsku. A že byl ve své době virtuózem na klávesové nástroje, stvrzuje i jeden z otců hudební vědy, Johann Nikolaus Forkl. Fischer strávil prakticky celý život jako dvorský kapelník, nejdříve ve službách Julia Františka v Ostrově nad Ohří a po něm ve službách jeho zetě Ludvíka Viléma Bádenského, Štítu říše nebo Rudého krále, jak se Mark Raběti přezdívalo. Nespochybnitelné francouzské vlivy přejal do své hudby nejspíš díky svým návštěvám pražského dvora v době, kdy zde působil Georges Miffa, a také díky studiu Lilyho partitur v dobře zásobené knihovně Roudnického zámku, kde byl rovněž častým hostem. Fischer jako odchovanec piaristického vzdělávacího systému psal didaktické hudební hry, ty se ale nedochovaly, za to se dochovaly jeho mešní kompozice a orchestrální skladby, z nichž v cyklu Osmi svit nebo uvertýr, jak byla tato forma tenkrát označována, Le Journal du Printemps, je zmíněný Lilyho vliv obzvláště patrný. V traktaci pro pětihlasý smyčcový orchestr, v triových mezihrách, v metricky diferencovaných menuetech, šakonách a pasakalích a v programních názvech některých částí, například Air de Combatant, Plant nebo Echo. Počet částí se v jednotlivých svitách liší od 5 po 8. William Christie vybral pro koncert s orchestrem doby osvícenství Fischerovu čtyřdělnou svitu číslo 7 G-moll, která má části uvertýr, pasakalia, bourée a menuet.
živě z Dvořákovy síně Rudolfína v Praze posloucháte koncert orchestru Doby osvícenství jako jeden ze dvou koncertů letošního ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro věnovaných staré hudbě. Orchestr Doby osvícenství přijel do Prahy se svým čestným dirigentem Williamem Christiem, kterého známe a i živě jsme u nás už poznali jako uměleckého vedoucího souboru Lézard Florissant. Po světě číslo 7 ze sbírky Le Journal du Printemps, hlášky jara. Tak, pan William Christie nám něco říkal, ale já jsem bohužel neslyšela, co. Že byl Johan Kaspar, který napíšel český star. Dobrá, já tady mám souseda, který bude mým hostem o přestávce. William Christie říkal publiku, že autor předchozí skladby byl český skladatel. Tak, před přestávkou si po této skladbě, tedy od Johana Kaspara Ferdinanda Fischera, poslechneme ještě svitu D-dur od Johana Sebastiana Bacha. Čtvrtou ze svit v Bachově katalogu sdružených pod čísla BVV 1066 až 69. Mimochodem Bach znal Fischerovo dílo, ostatně stejně jako Handel, a velmi si ho vážil a sám v mnohém na Fischera navazoval, jak ve hře na klávesové nástroje, tak v mísení tradičního kontrapunktického německého stylu s vlivy italskými a francouzskými. Nejlépe mohl Johann Sebastian Bach francouzský styl rozvinout v instrumentálních skladbách, zejména v čembalových a právě v orchestrálních svitách. A orchestrální svity jsou v Bachově odkazu ony zmíněné čtyři. Skladatel je nazýval uvertýrami, z části protože první věta je v nich psána ve stylu francouzské uvertýry s pomalými krajními částmi a svižnou střední, z části a v obecnějším pojetí proto, že v barokním Německu se tento termín používal pro svitu tanců ve francouzském barokním stylu, jimž byla předřazena zmíněná uvertýra. Tento žánr byl v Bachově době v Německu nesmírně populární. Dnes večer uslyšíme dvě takovéto Bachovy uvertýry, tedy svity. Nejprve svitu číslo 4 D-dur, ve které po úvodní uvertýře následuje dvojice buré, gavota, dvojice menuetů a závěrečná část s názvem Réjouissances. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Svitu číslo 4 D-dur zkomponoval Johann Sebastian Bach pravděpodobně ještě v Köthenu. Původně v obsazení nebyly trubky ani tympány, jak soudí současný bachovský badatel Joshua Rifkin. A Bach je zřejmě přidal, až když úvodní větu svity adaptoval pro sborovou první větu své vánoční kantáty Unser Mund sei voll Lachens. Orchestr doby osvícenství pod vedením Williama Christieho přednesl svitu v plném, konečném obsazení, tři klariny, tympány, tři hoboje, fagot, smyčce a basso continuo. Potud, milí posluchači, první polovina festivalového koncertu, který vám nabízíme na vlnách stanice Vltava v přímém přenosu. A vysíláme ho i do sítě Evropské vysílací unie, konkrétně přímým přenosem také do Dánska, kde se na čas přestávky, která teď v Dvořákově síni začíná, odmlčíme, abychom se shledali opět za 25 minut. Posluchačům Vltavy nabízíme v čase přestávky setkání se dvěma hosty. S muzikoložkou Michaelou Freemanovou v rozhovoru, který jsem s ní natočila před koncertem, a živě s muzikologem Markem Newbo přímo tady v moderátorské loži Rudolfína. Michaela Freemanová byla u začátku toho velikého boomu staré hudby, k němuž u nás došlo po roce 1989, a tak jsme celkem logicky začali od toho, co ji vlastně ke staré hudbě přivedlo. No, já jsem v podstatě měla vždycky veliký zájem o starou hudbu a tak nějak jsem se k tomu dostala, ale moje cesta k tomu, čemu se dneska říká historicky poučená interpretace, ta byla docela zajímavě klikatá, protože já jsem se dostala koncem 80. let do Londýna a tam jsem zaprvé zjistila, že Pražské jaro, které pro nás bylo obrovský svátek, je tam každý den. To byla první věc. A za druhé, že stará hudba tam vypadá jinak než u nás. Pokud já si vzpomínám, tak u nás největším odborníkem vlastně na starou hudbu byl Milan Munzlinger, velmi vážený člověk, který vlastně tady pokrýval takovéto profesní a profesionální prostředí té staré hudby. A to bylo vlastně všechno. My jsme vůbec takřka nevěděli, co se děje v západní Evropě. No, koncem 80. let to už bylo podstatně lepší. Je potřeba si vzpomenout na Miroslava Venhodu, samozřejmě, který už tenkrát organizoval kurzy a zval tam skutečně lidi ze západu, jenomže to mělo svoje problémy v té době. A potom pochopitelně lidi jako třeba Pavel Klikar, muzika Antikva Praha, a nebo jeho další soubor, což bylo OPSO. To byl ale jazz. No, ale to k tomu patří. To je přece jazz na dobových nástrojích, tak to je taky stará hudba. Říká se přece, že co vzniklo včera, už je staré. Takže to vlastně je ta autenticita. William Christie nemá rád výraz autentický, ale to je zkrátka ta autenticita, která se vlastně dá vztáhnout na kterékoliv období, nejenom na středověk nebo na baroko. Je to pravda, ale já si myslím, že William Christie má naprostou pravdu, protože autenticita tady vlastně nemůže ani existovat. My jsme tam nežili, nebo nežili jsme v té době, čili my nemůžeme říct, že je to tak. A můžeme se tam zkusit přiblížit. Michaelo, když jsem se připravovala na tenhle náš rozhovor, tak jsem zjistila, že ty ses hodně věnovala působení řádu milosrdných bratří u nás. Ty jsi tam dospěla určitě i k nějakým objevům. Ale ano, ale tam samozřejmě se ukázalo, že ta sbírka, která je dneska v Praze,
byla to sbírka z koksu, je daleko hodnotnější, než na první pohled to tak vypadá. Ale to je věc mnoha sbírek. Ještě tam co objevovat? No, já jsem udělala dva katalogy jejich sbírek na našem území a myslím, že by se ještě leco zdalo objevit. Ty jsi nejen aktivní jako badatelka, jako autorka publikací, jako publicistka, ale i v oblasti organizace hudebního života u nás byla vlastně u zakládání těch kurzů staré hudby. To je zase docela složitá věc. Zkrátka dobře, na začátku 90. let ta situace byla taková, že hned po revoluci jednak naši studenti se rozhodli, že vyjedou ven, pokud měli zájem o starou hudbu a že to budou studovat třeba v Bazileji. A já a můj manžel jsme si říkali, že by bylo strašně fajn zkusit něco tady udělat. Takže jsme vlastně 4 roky pořádali festival staré hudby na dobových nástrojích. A to byl vlastně předchůdce letních slavností staré hudby. Kde jste to pořádali? No porůzno, po Praze, v historických sálech. A byly to 4 ročníky. Zvali jsme sem, řekněme, crème de la crème staré hudby tehdejší. Tady skutečně jsme měli spoustu lidí vynikajících, zejména díky podpoře British Council, který dneska už nic takového nedělá. Soubor Fretwerk tenkrát například přijel. Ano, Fretwerk a jeho vedoucí Richard Boothby potom několikrát učil ve Valticích. A učil tam něco, co vlastně tady zdejší hudebníci ještě neznali. To znamená souborovou hru na violi da gamba. A tak dál a tak podobně. Byla to taková zvláštní pionýrská doba. A pravda je, že se musí říct, že hudebníci, kteří byli členy Orchestra of the Age of Enlightenment, který vlastně posloucháme dneska večer, tak na tom měli skutečně lví podíl, protože, myslím, že to bude zajímavé pro leckterého posluchače, například členem tohoto orchestru je vynikající výrobce barokního hoboju Richard Earl. Ten sem přijel na začátku 90. let. Dělali jsme kurz výroby barokního hoboje. To bylo v Rožnově pod Radhoštěm. A potom jsme v Praze dělali interpretační kurz. No, na ten interpretační kurz přišel tenkrát asi tak 15-letý hoch jménem Willem Weverka a ten se tam na ten hoboj pokoušel hrát. Richard Earl sem jeden ten svůj hoboj půjčil. A po řadě různých takových peripetií, protože ten hoboj samozřejmě prošel několika rukama, moc se hodil každému, protože si na tom mohli zkoušet, jak hrát barokní hudbu a tak dál, tak se k tomu Willemovi vrátil. A Willem Weverka loni v Brně zase hrál na barokní hoboj a to je pořád ten hoboj Richarda Earla. Jeho manželka Alison Berry, jeho houslistka, takže tady vyučovala hru na barokní housle a podobně i koncertní mistryně tehdejší Orchestra of the Age of Enlightenment Catherine McIntosh. To byla a je jedna z nejslavnějších barokních houslistek naší doby. Vynikající a navíc vynikající kantorka. I to ty naše studenty překvapilo, protože se pamatuju, že na její kurz na konzervatoři v Praze přijela dívka ze Šamorína, která si nevzala housle, protože si myslela, že jim Catherine McIntosh bude něco vyprávět. Jenomže ona to udělala tak, jako se to dělá v Anglii. To znamená, zvala si studenty na pódium a nechala je hrát. Protože jinak se demonstrovat
jak to dělat nedá. Jedině živě. No, takže to bylo naprosto skvělý. A já na to vzpomínám s obrovskou láskou, protože to bylo skutečně nádherné. A kromě toho tenkrát taky byli další výrobci a hudebníci z Anglie, kteří předávali svoje know-how způsobem, kterým vlastně to dělat ani nemuseli. Takže jsme měli kurzy výroby violy da gamba, loutny a skutečně to stálo za to, protože to byla taková hodně zvláštní doba a violy da gamba a loutny dneska vlastně patří k vývozním artiklům z odsud. Tady samozřejmě působí výrobci čembal, výborní, dokonce i hamr klavíru a tak dál. A to je ohromná věc, jak se celá ta záležitost posunula za tu dobu. Ono už je to taky skoro 30 let, že jo? No, 25 skoro. No jo, za 25 let jenom, že boje o to, jestli tady se může dělat stará hudba, tak jak se dělá venku, ty trvaly nejméně 10 let po převratu. A já osobně si myslím, že hlavně díky převratu a tomu, že najednou došlo k uvolnění a všichni někam mohli jet a mohli se sem zvát lektoři, takže to strašně pomohlo. Jak je to s výukou staré hudby dnes u nás, v našem školství odborném? No, je to lepší, než to bylo, ale potřebovalo by to ještě daleko víc. Protože podle mého názoru to není věc, jak bych to řekla, hudebníci si hrajou na písečku vlastním a dělají si to, co se jim zlíbilo. To je věc čistě ekonomická, protože když mladý člověk přijde do provozu, čemu jsme říkávali na západě, tak pokud nezná určité techniky hry, zejména teda ve staré hudbě, tak nemá tu pozici tak dobrou. A měl by ji mít a měl by tyhle ty vědomosti získat doma, nejdřív ze všeho. Michalo, v které fázi těch tvých aktivit na začátku 90. let pionýrských a potom postupem času zkrátka takových, řekla bych, popularizačních a profesně vysoce špičkových, tak v které fázi těchto svých aktivit se spotkala s Williamem Christym? No vlastně zase na začátku, ale zase naprosto bizarním způsobem. Tenkrát byla na Malostranském náměstí taková, já nevím, jestli to byla nějaká brána nebo něco takového, a tam byla prodejna vstupenek. A teď si představ, že tam stojím, koukám na plakáty a říkám si, kvetoucí umění, kvetoucí umění, kvetoucí umění, Les Arts Florissants, protože tenkrát ještě Pražská informační služba překládala všechno do češtiny. Děje se to do dneška a já si myslím, že to zakládá strašlivý zmatek, protože člověk neví, o jaký soubor vlastně jde a musí si to zpětně přeložit do původního jazyka, aby si uvědomil, o čem to mluví nebo o čem se to tam píše. To je zbytečně složitá věc. Takže takhle to dělal francouzský institut, který měl obrovské zásluhy a do dneška má na podpoře takovýchhle aktivit, protože vlastně francouzský institut neustále podporuje i naše soubory, spolupracuje nebo ve spolupráci třeba s Centrem barokní hudby ve Versailles a podobně, což je nesmírně důležité. A pamatuju si ještě jenom na to, že jestli se nemýlím, ten koncert byl u svatého Jakuba. A Williama Christyho, jeden hudebník, nebo možná on sám, já už si to nepamatuju, seděl u varhan, anebo to byl jejich vlastní pozitiv, hrál na něj. V kostele svatého Jakuba byla strašlivá zima.
A někdo tam říkal, no to je vynikající, není vám zima, ale kdepak, Bach taky musel hrát v takových podmínkách. Takže já si myslím, že to je nádherná kombinace právě Williama Christy a Orchestra of the Age of Enlightenment. Mimochodem, ty říkáš Orchestra of the Age of Enlightenment, myslíš si, že také bychom to neměli překládat? No, jak my tomu říkáme? My to máme v programu jako orchestr doby osvícenství. Já si myslím, že to vlastně není potřeba, nebo by se to mělo dát do závorky, nebo něco na ten způsob, aby se člověk uvědomil, co to je za soubor. Tak potud Michaela Friemanová, se kterou jsem natočila rozhovor před dnešním koncertem, ale hosté v dnešním přímém přenosu ještě nekončí. Tady vedle sebe ve svém moderátorské lóži mám muzikologa Marka Njubo. Dobrý večer, Marku. Dobrý večer. Mark tady se mnou sedí po celou dobu koncertu od začátku. A Marku, vy se vlastně také zabýváte touto, řekněme, nechci říct starou, ale starší hudbou, zkrátka hudbou 17. a 18. století. My jsme tu dnes už slyšeli skladby od Kampry, Fischera a Johanna Sebastiana Bacha. A mě by zajímalo, protože tuto hudbu prezentujeme jako historicky poučené interpretaci, nebo jak vy říkáte, myslím, v stylově čisté. Nebo stylově poučené, ano. Ale dneska trend je historicky poučená. Historicky poučené interpretaci, vy se zabýváte děním v tom změněném čase v Praze, na pražských divadlech, na pražských scénách, jestli byly takovéto koncertní scény v té době. Poslyšte, mohli jsme takovouto hudbu slyšet v Praze v té době, ve které ona zněla, tedy v Německu, ve Francii, a v jakých podobách? Děkuju, to je velmi dobrá otázka, neúplně lehko se na ní odpovídá, ale je potřeba říct, že tak jako ve většině Evropy i v Čechách v první polovině 18. století dominoval italský styl. Zároveň ale třeba říci, že přinejmenším vyšší vrstvy společnosti se s francouzskou hudbou celkem pravidelně setkávaly, a to prostřednictvím tance. K tomuto tématu se když tak ještě vrátím, ale potřeba si uvědomit, že tanec byl pro tehdejší společnost velmi důležitou součástí života a zároveň, že to byla právě Francie, která v této oblasti udávala tón, a to nejméně od poslední třetiny 17. století. Celá kulturní Evropa té doby tedy znala francouzskou hudbu minimálně jako hudbu taneční. Další oblast repertoáru, kde se promítl francouzský vliv, byla hudba pro loutnu a příbuzné nástroje. Loutna byla v této době nesmírně populární. A tady si můžeme odvolat na českého autora Tomáše Baltazara Janovku, pražského varhaníka a teoretika, který počátkem 18. století napsal, že v Praze je tolik louten, že by se jimi dali pokrývat střechy. Repertoár pro loutnu byl sice mezinárodní, ale většinu právě tvořila hudba francouzská. A to nejen původní, ale i úpravy módních árií a tanců, pocházejících z oper od Lilyho, Campry a dalších. Z nich se pak dělali svity anebo různé úpravy. Já na chvilinku bych vám do toho vstoupila. Ty svity se hrály koncertně? Ty se hrály i koncertně. To byla buď privátní zážitost. Tady bych navázal, že právě takovými jakoby loutnovými svitama s loutnovou tvorbou se zabýval český skladatel, hrabě Jan Antonín Losy, který byl velkým obdivovatelem Lilyho a ve svém paláci pořádal koncerty, které právě, kde zněla tedy i francouzská hudba. Lilyho hudba se také dochovala například u Lobkoviců nebo u Žerotínů na Moravě. A tím se dostáváme tedy i k tomu repertoáru dnešního večera, k ansámblovním či orchestrálním svitám. Celkem dobře byla známa hudba Johanna Kaspara Ferdinanda Fischera, ani ne možná proto, že pocházel snad z Čech, jak můžeme říct dneska, a že strávil nějakou dobu v tom ostrově, na zámku v ostrově, ale protože právě jeho hudba dál byla hrána a byla teda vydána i tiskem. To je důležitý moment, že vlastně on byl jedním z prvních, kdo se pokusil z nefrancouzů převést ten francouzský styl, nebo přivést ten francouzský styl a v té orchestrální podobě. Takže máme celkem doklady, že se Fischer u nás hrál, a to jak jeho hudba duchovní, tak i právě instrumentální. Ale nebyl to jenom Fischer, byla to řada dalších skladatelů, kteří zněli buď na šlechtických privátních pódiích, ale i veřejně.
V Praze máme doklad, že se scházela vybraná společnost v domě u železných dveří na Starém městě, kde se konaly takzvané hudební akademie a tam zněla moderní hudba, a to nejen tedy italská, ale i francouzská. Každá ta akademie měla být zahájena francouzskou overturou. Takže nepochybně i hudba právě těchto autorů byla známa. Kromě Fischera můžeme jmenovat i řadu dalších autorů německých nebo i vlastně českých. V Čechách působil německý skladatel Johann Friedrich Fasch, který byl několik let kapelníkem u hraběte Morcína v Praze, Vrchlabí a jinde. A s Morcínem je spojený i další skladatel, tentokrát opravdu český, a to Antonín Reichenauer, který také skládal francouzské uvertýry. Takže další příklad. No a nakonec nesmíme zapomenout ani na našeho Jana Dismase Zelenku, který se s francouzským stylem seznámil nejpozději v Drážďanech, kde od roku 1710 působil a kde potom francouzský styl použil v řadě skladbách. Shodou okolností jeho uvertýra, F-dur a další skladby orchestrální známé vznikly roku 1723 v Praze, kdy Zelenka pobýval spolu s Drážďanským dvorem v Praze u příležitosti korunovace Karla VI. Českým králem. Takže když to zkrátím nebo zakončím, tak francouzská hudba určitě byla u nás známa, byť třeba ne takové míře, jako u některých trošku západněji položených dvorech. Pojďme ještě trochu k té formě. Já jsem tu představovala Andreho Kampru jako autora nového žánru takzvané opery baletu nebo opera baletu a něco podobného budeme mít i v případě Jeana Philippa Rameaua. Já se přiznám, že jsem měla problém a vlastně mám problém se skloňováním tohoto sousloví opera balet a tak by mě zajímalo, jestli ta forma je to ryze francouzská forma, čím je ryze francouzská a jestli jak dalece tedy pronikla až třeba k nám do střední Evropy. Tak to je skutečně ryze francouzský druh a vyplývá to samozřejmě z té velké kultury taneční, která byla ve Francii a čímž jako byla Francie vlastně výjimečná. Nemám povědomí o tom, že by nějaká opera ballet byla provedena rozhodně ne veřejně v českých zemích, ale třeba mě nějakí kolegové opraví, že se někde něco našlo, ale rozhodně to tady není nic notoricky známého. V Čechách, pokud jde o dramatické druhy, tak byla hrána italská opera a příbuzné teda skladby. A pokud jde o tu specifičnost, tak jak jsem říkal, ta souvisí s tancem, který v té době byl ve Francii obzvlášť důležitý. Tady je možno připomenout vlastně zásluhy krále Ludvíka 14., který, jak známo, byl velmi vášnivým a dobrým tanečníkem a který roku 1661 založil taneční akademii po vzoru podobných akademií, které se věnovaly literatuře a později i opeře a tak dále. A tato akademie měla za cíl vlastně pečovat o tanec, a to jakožto určité veřejné dobro. Společnost v té době ve Francii, ale nejen ve Francii, vlastně byla automaticky jaksi nucena umět tančit, pakliže se někdo chtěl vlastně dostat do nějakých vyšších sfér, pakliže někdo chtěl společensky postoupit, tak musel se umět vyjadřovat a musel umět tančit. To byla téměř nutnost. No a tato akademie měla dohlížet na to, aby se tanec kultivoval, aby se tanec rozvíjel pokud možno co nejlépe, aby byl v rukou profesionálů, což se skutečně povedlo. Tato akademie na začátku měla 13 mistrů, kteří dohlíželi na to, jakým způsobem tedy se taneční umění provozuje. Ty udělovali licenci, ty dokonce dávali pokuty, když našli nějaké prohřešky, dokonce se museli autorizovat nové tance, když někdo měl tu odvahu přijít s nějakým novým tancem, tak se to muselo předvést a pánové tedy akademici to shlédli a rozhodli, zdali to je v pořádku či nikoliv. A na této půdě dokonce vznikla i nebo několik tanečních notací, notací choreografie taneční, z nichž se teda nejvíce rozšířila ta Beauchamp Fayettova. A to všechno je jenom vlastně takový, můžeme říct,
viditelný jako důsledek toho, jak silnou pozici tanec ve Francii měl. A to je také důvod, proč francouzská hudba je právě charakteristická nebo ovlivněná do velké míry tancem. Vlastně není sféra, a tím máme si skutečně od chrámové hudby až po tu ryze divadelní, která by nebyla tancem zasažena. Proto i dnes večer tyto světy, které my slyšíme, ať už od francouzských autorů nebo ne, jsou velmi často vlastně stělesněním jednotlivých tanečních druhů. Přicházíme o hodně, když tuto hudbu slyšíme vlastně bez toho tance. Pravda, my v rozhlase jsme rádi, protože tanec předvést nemůžeme, ale když na koncertním pódiu tuto hudbu slyšíme, vidíme ji hrát hudebníky a nemáme k tomu tu taneční složku, přicházíme o hodně z té formy, z toho obsahu. No, stoprocentně. Chci říct, pakliže jsou to světy z oper nebo z oper balé, kde ty tance byly, tak rozhodně přicházíme o velmi podstatnou složku, protože to byla součástí toho Marveille, to je té nádhery, toho zážitku naprosto jako výjimečného, který byl s tou hudbou spojován. Protože velmi často ty tance z těchto oper, z těchto dramatických skladeb byly až jaksi v její druhé část, v druhých částech, na závěr těch skladeb, kde se dělo něco scénicky naprosto jako spektakulárního, něco výjimečného, něco, na co vlastně většina taky diváků čekala a kdy tajila dech, takže my se můžeme samozřejmě kochat krásnou hudbou, ale upřímně řečeno často, teda to není Rameauův případ, ale u jiných autorů méně, řekněme, nadaných, ta hudba sice je pěkná, ale zdaleka nedosahuje takového účinku, jako právě když je spojena i s tím tancem. On ostatně, William Christie, právě ty opera balety také dělá i v té původní opulentní podobě, což je teda, já jsem se na to například dívala na YouTube, na některé příklady, a je to opravdu úžasná podívaná. Je to nutné takto inscenovat, bez toho to vůbec nemá smysl. Tak já děkuji Marku Newbo, který byl mým hostem o přestávce a my už teď vstoupíme do druhé poloviny dnešního koncertního večera. U rozhlasových přijímačů vítám opět i posluchače spřátelených rozhlasových stanic Evropské vysílací unie, živě z Dvořákovy síně Pražského Rudolfína, při poslechu koncertu Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro, na kterém dnes večer účinkuje orchestr doby osvícenství s dirigentem Williamem Christiem. Program navazuje na první polovinu večera svitou z opera baletu Jeana Philippa Rameaua Galantní Indové. Titul je takto vžitý, třeba že jednotlivé výstupy na scéně se odehrávají v Turecku, Perzii, Peru a Severní Americe, aniž by se v nich vyskytl nějaký Int nebo Intka, ale zkrátka Galantní Indové nebo také Záletné Intky, takto se Rameauova opera balet uvádí na divadle. Ve skutečnosti by to mělo být Galantní Indiáni. Ti tam totiž opravdu vystupují a kdysi tvořili také první antré. Jeana Philippa Rameaua považuje William Christie za nejvýznamnějšího baletního skladatele před Igorem Stravinským a ví, o čem mluví. Rameauovy jevištní kusy uváděl například i s avantgardními tanečními skupinami. Jean Philippe Rameau sám začal opery psát až v 50 letech, do té doby byl znám hlavně jako hudební teoretik, čembalista a varhaník. Les Indes Galantes jsou skladatelovým druhým hudebně dramatickým jevištním dílem a je to jeho první opera balet, znovu objevená v polovině 20. století a spopularizovaná právě hlavně díky Williamu Christiemu. Ten teď v čele orchestru doby osvícenství uvede z této Rameauovy opera baletu 11-dílnou svitu.
Thank you.
Do opery se chodíme odreagovat, říká William Christie. Jdeme si tam pro pocit, že v umění, v divadle, v hudbě, v tanci je něco, po čem prahneme. Rameau jakoby nám říkal, a je v tom nesmírná moudrost, vystupte ze svého každodenního života. Pojďte do opery a vejděte do jiné reality, do světa fantazie, utečte ze svého bědného života a pokuste se dostat se výš. A William Christie to nejen říká, ale také hodně proto dělá, jak jsme teď právě slyšeli ze svity z opera baletu Jeana Philippa Rameaua, Les Indes Galantes, tak jak ji pojednal William Christie v čele orchestru doby osvícenství. A teď ještě jednou během dnešního večera vstoupíme do světa orchestrálních svit Johanna Sebastiana Bacha. William Christie je sice původem Američan, ale svůj trvalý domov našel ve Francii a francouzská hudební minulost se stala odrazovým můstkem pro jeho umělecké aktivity. O francouzských vlivech v Bachově hudbě jsme se už zmínili, William Christie ovšem s Bachovou hudbou přicházel do kontaktu ještě předtím, než se usadil v Evropě. Dokonce ještě dřív, než se rozhodl pro dráhu profesionálního hudebníka. Během studijních let na Harvardu studoval angličtinu a historii a dokonce uvažoval o tom, že se stane lékařem. Ho bavilo hrát na čembalo a s kolegy z fakulty uvedli během roku všechny Bachovy kantáty. Teď si v jeho nastudování s orchestrem doby osvícenství poslechneme Bachovu svitu číslo 3 D-dur, původně psanou zřejmě jen pro smyčce a kontinuo, ale později péčí Bachova syna Karla Filipa Emanuela a Bachova žáka Johana Ludvíka Krebse v obsazení rozšířenou o klariny, hoboje a tympány. Po úvodní uvertíře následuje slavná část R, která v úpravě německého houslistky Augusta Wilhelmie vešla ve známost jako árie na struně G, po ní dvojice gavot, bourré a gigue.
Thank you.
Williama Christieho se kdosi v jednom interview zeptal, jestli rozlišuje mezi uměním a zábavou. Záleží na tom, jak definujete zábavu, odpověděl William Christie. Pokud je to taková ta zábava amerického typu, tak bych se asi zachoval trochu snobsky a řekl bych vám, víte co, na prvním místě je umění a pokud se lidé baví, tím lépe. Já rád své publikum bavím, a to zejména takovou hudbou, která byla za tímto účelem přímo vytvořena, přímo napsána. Pokud jste měli během našeho přímého přenosu pocit, že se bavíte nebo že vás poslouchat hudbu, jakou nabídl orchestr doby osvícenství v čele se svým čestným dirigentem Williamem Christiem baví, strávili jste svůj čas u rozhlasových přijímačů dobře. Na závěr festivalového koncertu zazněla Svita číslo 3 D-dur od Johanna Sebastiana Bacha. Dámy a pánové, milí posluchači, nastává čas z Dvořákovy síně se rozloučit. Děkuji, že jste strávili dnešní večer u rozhlasových přijímačů s námi. A děkuji nejen posluchačům Českého rozhlasu Vltava, ale i posluchačům dalších rozhlasových stanic Evropské vysílací unie v Dánsku, Irsku, Katalánsku, v Koreji, Německu, Nizozemsku, Spojených státech, Švédsku a Rumunsku. Příjemný zbytek večera a dobrou noc z Prahy.